Holky polnahý, trochu provokujou, jsou hostý a nám se zdá všechno jasný. No, je to krásný. Chlapi nadřený, chlastem nabušený, všichni napjatý, kdy dojde na první facky. No, je to krásný. Tohle skončí asi kalamitou, lahví nedopitou, dostal jsem do police na plný pecky. To jsem zvědavej, co bude asi dál. To není dobrý, jsme jejich prioritou, jsou nasraný, no ale jinak je to tady moc hezký. Ty vole, skoro by si řekl, že je to ráj.